Pridáš si ma náš tým jenom, nie? No pičme! Kto to napísal? Fuj, ten je hnusný, ale je to... Raz, dva, tri... Počkajte, ja som si až teraz všimol, že tam vzadu je... Ja 4 roky natáčim na YouTube, až teď som zistil, že som kurva... Dobre, děkuju za informáciu. Čo napríklad toto? Sebedája versus Demoprodukce versus... Krista, veď ale ty si už... Ja si idem na chuli do tohto si idem pridignúť! A komentár roka 2015 a 2016 vyhráva... Jossi! Má delší vlasy? Je to... Jossi! Je tady Freescoot, je tady, vole, Mike je pán, je tady... Jossi! Jestli byla ponožka, nejhorší YouTube song, nebo cokoliv, co jsem dělal, to horší, tak co je tohle? To je prostě... Jossi! Brácho, kdyby ty jsi byl v Harry Potterovi, tak tebe by nepřiřadili ani do Zmiozelu, ani do Nebel Vírukamo. Ty by si byl... Jossi!